Je to prostě na ten počet lidí, si myslím, že to probíhá v dobrém jako stylu nebo v takovém příjemné atmosféře, nejsou žádné rušivé vlivy, ani žádné komplikace velké, takže doufám, že to vydrží až do tého neděle, do toho odletu a samozřejmě až do přistání a pak transport po českých vesnicích, takže že to takto proběhne, takže za to bych vám chtěl moc poděkovat, protože ono to je vždycky samozřejmé, ale ono to není tak samozřejmé z mých zkušeností, takže vřele díky všem. Kde je naše pánu Kasovský? Já musím poděkovat panu Kasovskému. Ty Jane, zájemně děkuji. Kdyby si průvodce v Izraeli nebo vůbec profesionální průvodce přál vedoucího, tak... Něco takového. Děkuji. Doplňovali jsme se, doplňujeme se pořád. Před tím zájezdem to bylo do kus práce a z té kusy práce to 95% udělá strýc Josef Lopat. To, co udělal pan Novak, to je překvapivé, je to přesné všechno, udělané na to, na detaily, když jsem něco řekl nebo poradil, tak se to všechno dá na jednom telefon. Josef Lopata, tak mi to ukazuje, jako Josef Lopata, už mám řekl, no a bylo to, je to, prozatím je to 100% spolupráce a to je tím, že pan Lopata je 100% má to do posledního detailu. Protože my jsme spolu teda mluvili několik desítek hodin za ty 3 roky, samozřejmě, protože se to zkomplikovalo, protože z toho původních těch 45 lidí, co byli přihlášeni v listopadu roku 2019, je tady 15. Baronkovo, sedni si, se dá, že nemůžu přivítat, takže sedni si. Takže 15 lidí vlastně vytrvalo z těch 45, původní je 30 nových plus 4, takže 34 nových lidí vlastně podle od těch původních. Ještě musím poděkovat, přátelé, ne, Marky, soustřice, ještě musím poděkovat Magdě. Magda je průvodkyně, samozřejmě mě moc poradila, Magda. Tady Jitka, zase to je moje pravá ruka, díky, Magdi, taky díky. Ještě Evo, tady díky. Protože bez těchto lidí by se to udělat nedalo, protože ono to lidi rozkudí. Magda, stoupni si. Magda, stoupni si. Spoustu mravenčí práce a ty to přijímají. Magda, postav se. Místo předsedkyně sportovců, já jsem připravená místo předsedkyně, velice schopná a Eva se mu spolupracuje taky 30 roků. Neskutečně schopný člověk. Díky. Kdo je to Eva? Tady je Eva. Václavovi, protože to byl klíčový člověk, který od začátku věřil, že se to uskuteční. Václavě, ty jsi věřil 100% a hlavně si kamerán, což je pro mě nesmírně důležité, že všechno je zachycené. To je pro mě to bylo vždycky klíčové, však dobře víš, nakonec to já tvrdím vždycky, co není zachycené, za 10 let jakby neexistovalo, takže Václav, včera díky. Pak ještě musím poděkovat tady Jitce, těch halové, té baronky. Jitce, děkuju moc. A ještě, kde je Anička? A kde je Anička? Nahoře. A co dělá nahoře? Odpočívá.
Martin. Otevřela si sedmičku. Jako? Otevřela si sedmičku. Takže děkuju. Ne, vážně děkuju jízdce, že lidá barvu nebo svůj kooperuje. Nevím, co spolu řeší, ale na to, jak jsou často spolu, tak spolu řeší spoustu důležitých věcí. Takže děkuju. To ne, vážně, jako by... Protože od začátku jsem to stavěl na tom, že tady musí být nějaký doktor. Jako vážně, ale to jsem si myslel. Teď jako... No, proč? Ne. Jirka jenom má obrovské cestovatelské zkušenosti, takže Jirku jsem vlastně oslovil mezi prvníma. Jirka zareagoval správným způsobem, ještě v době, kdy se sem jezdilo, když do Izraele, tak vám Jiří, díky, fakt vážně. Samozřejmě, já jsem ještě nesmírně rád, vážně, znovu opakuju vážně, standardně dál, u něho jsme byli s Tomášem Pojarem v květnu, a Standa taky hned pochopil, kam jedeme, proč tam jedeme a že to bude dobrý zájezd. Standa je nejstarší účastník našeho zájezdu, skvělý borec, jako úplně fantastický, protože s ním taky spolupracuju 40 let. Standa, jsi rád, že zjel a jen se svojí dcerou, perfektní. Ne, fakt, to jsem dělal to rád. Pavel tady. Pardon, my můžeme jenom minimálně kde pan Standa. Ano, to myslíš. Pavel, v neděli, na zájezd jsme měli v neděli onemocněla jedna dívčina a Pavel v podstatě náhradník a volám mu, Pavle, máš pas? Pavle říká, za 3 hodiny zavolej, já ho budu hledat. Za 3 hodiny jsem mu zavolal, Pavel řekl, nenašel jsem ho. Já mu říkám, Pavle, vyřídíš si nový pas? Pavel řekl, vyřídí. V pondělí ráno jedu vyřídit pas. Stalo mu to 3 000, v úterý by ho to stalo 6 000, ale vyřídil nový pas. Pavel, jsem nesmírně rád a potěšený, že jsi jel s náma. Pavel, díky, Pavel. Samozřejmě já děkuji vám všem, že jste jeli. Děkuji vám všem. Protože Jarek, tady Válek, jako kamarádi od mateřské školky, s Jarkem seděli jsme spolu, Jarek, obrovský cestovatel, to byly ty morální podpory, jako to byly ty morální podpory pro mě, abych cestu uskutečnil, protože jako kdyby tyto lidi nebyli, tak jako řeknu, proč to dělat, kvůli čemu. A jako Jarek byl jeden z těch velmi důležitých lidí pro mě, že jsem si řekl, to musím udělat. Takže Jarku taky ti děkuji.